Důležité je, aby byla vždycky vyvázaná ke břehu tak, aby nenarážela bokem o to molo. Slouží k tomu, aby se tomu zabránilo takzvané fendry, česky odrazníky. Nevážou se žádným složitým uzlem, ale jenom jednoduchým prusíkem, který jde jednoduše povolit a můžete s tím fendrem jezdit nahoru a dolů. Druhá věc, která je důležitá, je potřeba, aby loď byla zabezpečená proti pohybu dopředu a dozadu. To znamená, musí být uvázaná vzadu tak, aby nejela dopředu, a vepředu musí být uvázaná tak, aby nejela dozadu. První se loď uvazuje vzadu, pokud možno na co nejkratší lano. Na co nejkratší lano a pokaždé, když můžete, tak to lano vrátíte zpátky na loď. Nepoužívají se k tomu žádné složité uzly, ale jednoduché smyčky, které se sami utahují. Podstatné je, aby to lano na zádi směřovalo alespoň trošičku za loď a na přídi, aby to lano směřovalo před loď. A opět obvážeme kolem pacholete a vrátíme zpátky na loď. Když už máte potom lano na lodi, tak je dobré udržovat si v těch lanech pořádek, aby vám to lano nespadlo někde pod loď, nenamotalo se do vrtule. Po případě, když ho nejvíc potřebujete, tak ho většinou najdete zasukované. Takže než vyplujete nebo když uvážete loď, smotáte si lano, položíte si ho. Přístavišti šetřete místem a vyvazujte lodě co nejblíže vedle sebe tak, aby nezůstávalo zbytečně nevyužité místo. Zároveň mějte vždy na paměti, že tam, kde je na hraně žlutá čára, je místo vyhrazeno pro osobní lodě hromadné dopravy a tudíž by mělo zůstat volné. V případě, že už nikde není volno, lze se v místě vyhrazeného stání vyvázat pouze po dohodě se správcem přístaviště.
Tento film byl financován z Fondu mikroprojektů z operačního programu Přeshraniční spolupráce Slovenská republika a Česká republika 2007 až 2013.